Ahoj z Mexika. První vlastně takové moje videjko, které točím v klidu a taky poslední, protože dneska odlítáme už domů a tak jsem jenom chtěla to tak shrnout, protože jsem myslela si, že budu točit v takovém výjimečném prostředí, ale my jsme byli v takovém sledu zážitků a událostí. Teď jenom kouknutím na probouzející se Cancún jsem si říkala, že zhrnu trošku tu cestu. Možná jste někteří sledovali naše putování aspoň na Facebooku, tam jsem dávala takový deník, který pak zhrnu do nějaké prezentace, kterou potom nějak předvedeme známým. Ono, když člověk jakoby putuje a posouvá se z místa na místo a zažívá to tady a teď, tak oni ty inspirace jako nechodí, nebo chodí, ale ukládají se, aby se pak projevily, až budu někde v klidu. Takže mě právě vůbec nepřicházely v nádherných prostředích pyramid a pohledu na nezvyklé věci, mě vůbec nepřicházely v klidu ty myšlenky, které bych chtěla poslat dál do naší země nebo k vám, kteří jste teďka v zimě a právě v tom klidu si ukládáte to, co jste zažili třeba za minulý rok. A my jsme takový zhrnutý rok měli teďka na cestě. Bylo nás 7 přátel, takže jsme takhle putovali. A jak se skládají ty zážitky a člověk to zažívá, tak jako dítě, tak nemá ten čas, ten zimní čas, kdy se schoulí do sebe, nechá to všechno v tom vědomí a podvědomí zahustit do nějaké polévky a vytvoří se ten výsledný třeba produkt, jako je třeba video, nebo nechá se přijít inspirace. Mně tohle přichází krásně třeba, když jsem v Chorvatsku, a je tam určitý druh práce, velmi příjemné, a určitý druh odpočinku. A je čas to všechno protřídit. No tak to vnímám právě, že to podvědomí potřebuje tenhle čas, aby nechalo z toho, co člověk nazbíral, vytvořit to dílo. A tak samozřejmě mě se to tady teple povídá. Já jsem moc ráda, že jsme nasáli sluníčko, zážitky, čerstvé ovoce, čerstvé šťávy. Samozřejmě jsme nakupovali ty nezvyklé věci. Víte, že já miluju ty různé šperky, tak tady jsem si užila. A když budu točit ta další videa, tak budou určitě takhle mexicky teďka poznačená a ozdobená. Ale budu je točit až doma, až budou přicházet ty věci, kdy se zase schoulím dovnitř do sebe a najdu tam ty poklady. Sama jsem koukala na to, že jsem si říkala, za mnou je taková nádherná pyramida. Jsem na tak nádherném místě a nepřišlo prostě nic, nešlo. A ono, když to nepřichází, tak to nemá cenu, že jo, tahat něco z paty. A tak jsme jenom zažívali. Zažívali jsme jako děti, v tom sledu ty nové věci. No, je toho, jako kdyby tady byl člověk rok, a to jsme tu byli jenom 3 týdny. Potkali jsme spoustu cestovatelů a ty cestovatelé, ty jezdí na 3 měsíce, na půl roku. Potkali jsme paní, která žije prostě několik let v každé zemi. Lidé žijí opravdu různě na světě a na těch cestách tyhle lidi člověk potká a je to velmi osvěžující a obohacující, protože když je člověk jenom v té naší krásné zemičce, potkává lidi podobných frekvencí a podobných světonázorů a určitým způsobem se nemá jak inspirovat něčím úplně jiným. A tady třeba zrovna tady v Mexiku je taková směs různých národů, národností, genů, to tady vnímáte, co všechno se tu mísí, tak je velmi obohacující vidět ty lidi a pobýt s nimi. Co se týká té situace, která teď ve světě je,
právě než jsme odlítali, tak pro nás tady cestovatele, třeba z Česka, je Mexiko zemí zaslíbenou, že? Protože tady oni nedělají pro ty turisty nějaké zvláštní restrikce a dá se tady celkem snadno dostat. A čili pro lidi svobodomilné se Mexiko teď stalo takovou destinací, kam jezdím. No a my jsme ovšem tady, a to jsem právě slyšela v nějakém rozhovoru, viděli, že ti lidé tady místní docela poslouchají a s těmi rouškami chodí, upozorňují vás prodavači, že při vstupu do obchodu to máte mít. A tak jako docela poslušní, že jsou. Potkala jsem nějaké lidi, prodavače, kteří jako nechtěli toto až tak, tak mi říkal, že tady tak 80% opravdu lidí těm médiím věří naplno, jo. Že myslím si, že u nás je takových těch spůrnějších, ač třeba to neukazujou, je víc, myslím si. No, že tady ty lidé, když se jim jako řekne, tak opravdu dělají tak, jak v médiích, jako se prostě dá nějaký ten impuls. Tak jenom, ale pro nás to byla velmi příjemná cesta. A chci říct, že je to vždycky o tom, kam člověk zaměřuje pozornost. Je to pořád stejná záležitost. Na té cestě jsme viděli nesmírně moc věmu, tak jako každý člověk v životě, v celém životě, může vidět nesmírně moc věmu, lidí, situací. A zrcadlí se mu a ukazujou právě ty, a dostává se do kontaktu právě s těmi, na kterých v tom nekonečném moři věmu zaměří pozornost. No a my jsme docela všichni lidi, samozřejmě každý má svoje, byly chvilky, kdy jsme měli nějaké ponorky, museli jsme se domlouvat, nebyli jsme vždy třeba stejných názorů, ale jsme lidi, kteří vidí věci optimisticky. Jo, těchhle 7 lidí je zaměřených na vždycky to lepší, nebo na to, co chtějí podporovat. Ať už jsou víc vědomí nebo míň, tak tohle mají všichni společné, že jsou schopni zaměřit se na v jakékoliv situaci na to, co je zajímá, co chtějí vidět. Jo, málo kdy, a když někdo začal jakoby rozvíjet, chytil myšlenku nějakou, která by ho táhla do něčeho takového tmavšího, tak na to ten zbytek nereagoval, prostě to nerozvinul. Jo, už jsme vycvičení za ten rok a půl, že i co se týká těchto věcí s současnou situací, máme trošku jiné názory, jsme namíchaní v té naší skupině, tak jsme se tomu tématu úplně vyhýbali. Vůbec jsme to nerozvíjeli, i když někdo třeba přečet nějakou zprávu, a na ty nebyl čas, že? Když cestujete, není čas číst zprávy prostě z domova ani ze světa. A kdyby někdo už se chyt, tak jsme ho nechali vždycky, ať si s ní zůstane s tou myšlenkou sám, a ona odplynula. A díky tomu ta cesta je naplněná naše opravdu příjemnými lidmi, příjemnými setkáními. Prostě dokonce včera v Cancunu my jsme nevěděli, jestli přesně ten autobus jede tam, kde my chceme. A pán s námi prostě přešel rušnou cestu, než by nám to vysvětlil, protože my neumíme pořádně španělsky nikdo. Nikdo, umíme pár slov. Tak s náma přešel tu rušnou cestu a ukázal nám ten autobus, prostě byl úplně zlatý. Viděli jsme tolik úsměvů místních lidí. Naše taková, naš recept je říct me llamo Jana, me llamo Tomáš. A te llamo, tvoje jméno je, jaké? A v té chvíli, když se zeptáte člověka na jméno a pokusíte se udělat větu z jejich řeči, tak on úplně jako se rozsvítí a řekne vám to a sundá třeba masku, pokud ji má, a vidíte ho v té plné kráse. Výborné, doporučuji na cestě naučit se vždycky děkuju. A nebo tady to, jaké je tvé jméno, jaké je mé jméno. A tyhle ty věci vám otevřou dveře do toho lidského srdce. Takže tak, jak to chceš vidět, takové to budeš mít, a neplatí to jenom o cestě, platí to o celém životě. Tahle ta cesta, vždycky nějaká delší cesta, je takový zhuštěný malý život, taková odbočka z toho běžného života ven, otevřeš dveře a chvíli se projdeš jiným životem. A
a pak se zase vrátíš zpátky, taková cestička bokem. To je cesta pro mě. No a na to zažiješ jakoby celý život. Ona má svůj začátek a konec. No, co se týká právě třeba těch testů, my jsme tady jako svobodomilně samozřejmě jeli. Jak říkám, máme to různě s tím, jak jsme reagovali na situaci. Tak jsme včera hodně uvažovali, jestli ty testy si máme dělat, ty PCR, oni tady stojí 1700, je to velký biznis samozřejmě všude na světě. A jak jsou ty pravidla tak různá, tak teoreticky bychom ani ho nemuseli snad mít a záleží na té dopravní společnosti, to možná mnohé z vás bude zajímat. No tak jsme se rozhodli nakonec, kromě jedné osoby, že na ně zajdeme, no, takže jsme peníze tady ještě nějaké společnosti dali, tak uvidíme, já si myslím, že je potřeba nakonec nebudeme, ale máme to, no. Takže zažili jsme tady všechno, viděli jsme i bohaté Mexičany, i Mexičany s krásnými auty, i domy a viděli jsme spoustu opravdu těch nejchudších, tak jak se to říká. Viděli jsme lidi, na kterými by člověk by chtěl od nich něco koupit, protože udělali jsme to často, protože jsme viděli, že pro ně někdy je jedinou obživou opravdu ten prodej, já nevím, za 10 korun něčeho nebo za 50 korun. A pak zase oblasti, kde už spolíhají na to, že gringos, tedy bílí, jsou chodící peněženky, a mnozí ti obchodníci toho samozřejmě využívají. No a taky jsme podlehli kolikrát, než jsme na to přišli a my nejsme zvyklí tak smlouvat, že? U nás, takže kolikrát člověk zaplatil a zjistil za nějakou dobu, že zaplatil mnohem víc, no. Ale vždycky si říkáme, když něco takhle koupíme, jsou tu mezi námi šetrnější i méně šetrní, já jsem to nakoupila, mám pocit hrozně moc. Tak vždycky si říkáme, no, tak někomu jsme pomohli k obživě, někde jsme zase někde ty peníze dali do oběhu, ono se to zase vrátí a prostě někdo je rád, že si vydělal, no. Tak jsme vždycky říkali, nakrmili jsme mexické chudé rodiny. Kupovali jsme i pejskům v oblastech, kde třeba jsme viděli fakt hubené pejsky a mu to srdce psí, a ještě kamarádka taky. Tak jsme kupovali i kapsičky a dávali jsme jim a nějaké granulky a to člověk jenom tak pro svůj pocit, že? Tak na ten jeden den udělá tomu pejskovi radost, no. Takže já to nějak shrnu samozřejmě, to putování. Opravdu, doopravdy je mi trochu líto, že jsem toho víc neposlala jako takhle uceleně z těch nádherných míst. Teď aspoň ten probouzející Cancún. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct. Buďte zaměření prostě ve svém životě na to, co chcete podporovat. A absolutně nevšímejte si pozorností toho, co se vám tam nelíbí a co tam nechcete mít. Tak jako vždycky si to říkáme, sdílejme věci jenom ty, které chceme podporovat, ve kterých vidíme to dobré srdce, cítit čisté oči. Prostě když nám to ujede a zaměříme tu pozornost někam špatně, tak už to taky nechme, už si to taky nevšímejme. S radostí si všimněme, že jsme si toho všimli. A dál zaměřujme pozornost v tom nekonečném vědomí, v těch nekonečných bodech pozornosti, které kolem nás jsou. Zaměřujme na to, co chceme v životě mít. Podívejte se tady jenom ten pohled, jo? Tady kvete strom a je to teplo. Už jenom to, že na mé kůži je teplo a já už zítra budu mít minus 10 nebo kolik tam u nás máme. Jo, už to jenom je nádherné. Ano, mohla bych zaměřit pozornost tam na ty odpadky, že? A všímat si jich. Ano, jejich tady spousta, jsou místa, kde jsou. Ale proč bych to dělala, když kolem píská pták zajímavým způsobem? Vítá mě nové ráno a já ho vidím. A jsem v zemi, kde ještě dneska pojedeme na pláž a vykoupeme se. Tady v Cancúnu je Karibik, takový krásně modrý, že před pár dny jsme byli u Mexického zálivu, tam ta voda byla trochu jiná, zase tam byl větší klid. Takže kolik toho teď můžu ocenit a všimnout si
A nemusím přece se dívat na, nechci to ani vyslovovat, co všechno bych mohla vidět, co by se mi nemuselo líbit. Takže tohle je tady probouzející se Cancún, náš malý bazének, hotelek, ve kterém jsme byli ubytováni, když jsme přiletěli. A taky jsme se sem vrátili, dokonce jsme si tu nechali pár věcí. No a pan domácí je moc fajn, tak nám tady vychází vstříc. No, takže tak, mějte se tam krásně, já už se půjdu zase vrátit do toho našeho společného světa a nechám ty zážitky z tohohle výletu dovykinout a upeču z nich nějakou pěknou buchtičku. A tak vás moc zdravím z Mexika, poslední den a večer letíme zpátky. Ahoj, ahoj, čau a jdu si ještě zacvičit k bazénu. Čau a teplo v srdcích a teplo v duši a víc bude pod videem a udělám nějakou prezentaci. Čau.